a Tereza Strnadová, Česká televize. Asi 150 lidí dnes v Praze demonstrovalo na podporu zadržených Čechů v Řecku. Ti jsou už skoro 3 měsíce v tamním vězení kvůli podezření ze špionáže. Organizátoři protestu předali ministerstvu zahraničí a řecké ambasádě petici za jejich propuštění. To je ale navzdory diplomatickým přímluvám zatím stále v nedohlednu. Řecká ambasáda v obložení transparentů v řeckých barvách, ovšem s úplně jinými symboly. Ivan a Martin, dva čeští vývojáři počítačových her kvůli pořízení zakázaných snímků a podezření ze špionáže, tráví už 79 dní za zmy vězení v Řecku. Petice za jejich propuštění nejdřív mířila řeckému velvyslanci, potom na české ministerstvo zahraničí. Kolegové z oboru, kamarádi i desítky fanoušků, ti všichni přišli dnes do Prahy oba zadržené Čechy podpořit. Samotná petice čítá přes 20 000 podpisů. Pořád jsou na stejný celé, spí tam na zemi s 25 lidma, takže prostě ta situace je prostě neutěšená. Ministerstvo už od těch běžných postupů zkusilo naprosto všechno, co dělat může. Přes schůzky ministrů, po schůzky premiéra a dopis prezidenta republiky. Zatím ten společný vzkaz od Řeku je ten, že se jedná o kauzu, o které musí rozhodnout soud a není možné do toho nějak zvnějšku zasahovat. Samotný případ se navíc dál zamotává. Přibyl v něm nový svědek. Oba Čechy měli navíc řecké orgány sledovat už od jejich příjezdu. Takovou informaci také evidujeme, ale pochází samozřejmě od právního zástupce. Soudní stání navíc dál komplikují řecké stávky, kvůli kterým se projednávání kauz zpozdilo. Ministerstvo zahraničí chce proto alespoň docílit toho, aby případ obou Čechů začal soud řešit co nejdříve. Lenka Drmotová, Česká televize. Česko vynálezce dárcovských DMR